na mě působíš, Ivetko, tak pozitivním dojmem. Fakt, jako kdykoliv odchází a kdykoliv se usmívá, to seš i doma, tak seš daná? Ano, jsem daná. Máš děti? Mám dvě děti, mám 14-letou Petru a 10-letou Janičku. To se usmíváš i doma takhle pořád? Pořád. To je krásně, ty musíš být šťastná. Ano, jsem. A co na to říká rodina, že se tak usmíváš furt? Jo, manžel mi pořád říká, že se hrozně tlemím. No pořád je to lepší, když by se šklebila, ne? Ano. Že jo? Já si to aspoň myslím, no. Mít naladěnou pozitivně manželku, to je výhra v loterii. Tak, Pavlíku, Gloria, to je název skladby. Klidně k tomu můžeš dodat, co potřebuješ. Já bych jenom dodal, přátelé, že tuhle skladbu jsme rádi věnovali našim kamarádům, kteří přijeli až z Polska. Hlavně Vlado Kocurek. To je Vladko. Nejčastější polský účastník všech dechových festivalů a setkání muzik. Zaslouží si potlesk. Thank you.
tohle skladba Gloria v podání Skaláků. Vidíte, co muzikant, tak téměř solista. Krásně provedeno. Pochválíme, protože Zdeněček Górský patří, dostal letos ocenění. Jako nejúspěšnější skladatel Ochranný svaz autorský mu udělil cenu jako nejúspěšnější, to nezaplatí. Nejúspěšnější skladatel populární hudby v zahraničí, v cizině. Takže to klobouk dolů, že vidíte, že žádní takový ti populární v úvozovkách, jakoby, ale z dechovkového světa prostě. Zdeněk Górský, zaslouží si to. No je tady závěrečná směs, posilněte se, vodičkou se napijte. Skaláci samozřejmě měli připraveno daleko více písniček v repertoáru, jak tady Olinej říká, ta ještě nezazněla, ta nezazněla, ale musíme trošičku hlídat ten čas, ať by měli všichni takové podobné podmínky. A jinak ty písničky, které nezazněly tady, tak si přijďte poslechnout toho 17. 18. října, se tam srdečně zvání a tam tedy bude nářez. Thank you.
Iveta Šimečková, Ivetka Šimečková, Romana Svobodová, Olda Hudeček, František Příhoda a Pavel Jek. A samozřejmě Skaláci. My vám děkujeme, že se ukloňte, protože zase půjdete domů.